Tak co popřeješ, Monči? Všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí a... Ty prasáku, tak jo. Já Monči, je to všechno nejlepší, hodně štěstí. Víc na hlas, ono to moc nebude říct. Ať se má krásně a ať je rada, že mám mě, Nikču a Romana, jo? A že ho mám strašně moc. Moni, přeju ti všechno nejlepší. Víc na hlas. Hodně lásky, zdraví, sexu a ať vám to s Romanem strašně dlouho vydrží. To je všechno. Jo. Přeju všechno nejlepší a ať je furt taková mrtka, jaká je do poslední. Ať co? Ať je taková mrtka, jaká je teď. Taková dobrá. Moničko, přeju ti všechno nejlepší. Přeju ti všechno nejlepší, protože jsi moje sestra a i když mě občas pěkně teda naštveš, tak tě mám rád. No a všechno nejlepší, ať ti to třeba s Romanem vydrží co nejdýl, protože ho mám taky rád. Sice ne tolik jak tebe, ale prostě seš fajn holka. Dík a všechno nejlepší. Čau Moni, nesnáším tě a umři. Myslíš to znova? No možná jo. Tak znova, to popřeješ všechno, Monči, nejlepší. Ne, já už jsem přála. Ona už přála. Ale já nechci. Říkala sklidně. A ona stojí přímo za mnou. Ne. No? Ne. Ne. Dobře. Co popřeješ, Monči, všechno nejlepší na rozkám? Tak přeju za prvé hodně sexu, úspěšného sexu, pak ji přeju úspěchu ve škole, úspěchu v rodině, v práci, prostě ať se splní svůj sen a ať nezapomíná, že ty právě přátelé pozná podle toho, že pro ně udělají cokoliv a já mezi ní patřím. Všechno nejlepší. Monči, všechno nejlepší na rozkám. Moni, přeji ti hodně zdraví, štěstí, lásky, samých jedniček a hodně úspěchů do nového roku. Ahoj! Všechno nejlepší, Moni. No, taky vám přeji. Moničko, všechno nejlepší k tvým 18 narozeninám. Co popřeješ, Mončík, na rozkám? Cože, hej, tak všechno nejlepší, Moňo, ať se ti daří, ať ti to s Romanem vydrží co nejdýl, ať máš hodně peněz a tak dále a tak dále. Hele, Moni, přeju ti všechno nejlepší, hodně sexu, ať ti to s Romanem vydrží, ať tě, jak furt naznačuje, dobře vylíže a šťastných 18, už seš mezi náma dospělejma.